Tak, máme 11. hodinu a já vás tady všichni vítám v treku 1 na konferenci OpenAlt, který je zaměřený na vzdělávání dnes. Jsem moc ráda, že tady můžu přivítat Anešku Miller a Karolínu Surmu, které nám poví o PyLadies a jejich aktivitách. Poprosím, případné dotazy směřujte do chatu, dostaneme se k ním na konci přednášky. Děkuji a předávám slovo. Děkujeme, Edito, za uvedení. Dovolte, abych vám představila PyLadies, abychom vám dneska trochu představili PyLadies. Začnu s tím, že máme tady takové celosvětové motto, heslo, které už možná někteří z vás znají, Ladies Hall of Coding in Python. A to vlastně vyčerpává podstatu, kdo jsme. PyLadies jsou komunita žen, které programují v Pythonu. V České republice jsou to hlavně ženy, které se programovat teprve učí a desítky lidí, kteří je na té cestě doprovází a kteří se nadšeně pustili do propagace Pythonu jako jazyka vhodného pro začátečníky. Fungujeme jako takové jednotlivé, nezávislé na sobě skupinky v jednotlivých městech, o tom se ještě dneska zmíníme. Taky jako PyLadies se přátelíme s neziskovou organizací Pivec a celkově sledujeme dění Pythonní komunity v Česku. Nejsme tady separované. Krátce o nás. Aneška je dlouhodobá organizátorka PyLadies, působí tady v komunitě už přes 4 roky. Organizuje kurzy a PyWorkingy, stará se o sociální sítě a komunikuje s médií. Já taky už trošku kratší dobu, půl roku kratší, organizuju kurzy, koučuju na nich, posílám brněnský newsletter. Ráda bych tady taky podotkla, že budeme se snažit prezentovat celorepublikové aktivity a to, jak na ně nahlížíme zevnitř, ale tím, že jsme obě z Brna a patříme do stejné místní buňky PyLadies, tak všechno, co tady budeme dnes říkat, bude filtrováno tím, jak to vnímáme tady lokálně. Předávám slovo Anešce. Díky moc. Já jenom krátce na úvod řeknu, proč vlastně existují iniciativy jako PyLadies a proč si myslíme, že mají smysl. Nedávno časopis Heroin začal vydávat sérii článků o ženách v IT a pro ženy v IT. A pod ním se strala taková zajímavá diskuze na to, jestli to je nebo není pořád ještě téma. A já vám přečtu statistiky z loňského roku právě na tohle téma, které říkají, že v populaci českých ICT odborníků je 10% žen. A Česko je s desetinovým zastupem žen v populaci ICT odborníků na úplném konci toho evropského žebříčku a podobně nízký hodnot dosahují pouze Malta s 11% a Maďarsko s 12%. Přičemž v průměru evropské 27 to bylo 19% žen. S tím, že to není vlastně jenom mezi pracujícími v oblasti IT, ale mezi studenty ICT oboru, kdy vlastně v roce 2020 bylo mezi vysokoškolskými studenty ICT oboru 17% žen, jenom pro srovnání v roce 10 to bylo 11,5%, takže je tam nějaký posun, ale myslím si, že to docela dobře odpovídá na to, že to ještě pořád téma je. A další příklad bych uvedla poměr přednášejících tady na OpenAltu, kdy tady je celkem 57 přednášejících, z toho je 49 mužů, 8 žen, z těch 8 žen na 2 koukáte teď a celkově 5 z těch žen je tady ve vzdělávacím treku. Takže to je jenom ilustrace toho, jak to je teda s rep žen a mužů v IT. A my vlastně našimi aktivitami chceme podpořit větší zastoupení žen tady v tom odvětví, protože věříme, že to, že jich není dost, není proto, že by to nechtěli dělat a neměli o ten obor zájem, ale je to vlastně tím, že ty podmínky a stereotypy, které říkají, že IT, ženy do IT nepatří, v té společnosti pořád ještě hodně živí. A my se snažíme odstraňovat ty bariéry a vytvářet vlastně nějaké bezpečné prostředí, kdy by ženy neměly mít pocit, že potřebují sobě nebo jiným dokázat, že na něco mají, že do toho odvětví patří. Chceme budovat nějakou síť a ukazovat ty role modely, ukazovat success stories, šířit tu inspiraci, protože si myslíme, že jí pořád ještě není v téhle oblasti dost. A vlastně i z těch statistik, co jsem četla,
vyplývá, že ten problém nedostatku žen v IT není omezen jen na Českou republiku, ale je to vlastně celosvětový problém. A stejně tak jsou celosvětová iniciativa s nějakou relativně dlouhletou historií. A Karolina teďka řekne trošičku víc o těch globálních PyLadies. Ano, už trochu ovládání techniky, která se tu zbouřuje. Tak, globálně PyLadies existují na všech obydlených kontinentech. Jsou to stovky, opravdu stovky lokálních komunit. Když se podíváte na stránky PyLadies.com a na mapu, která je tam nazdílená, já to tady nebudu sdílet, tak uvidíte, že těch komunit je opravdu všude strašně moc. V zahraničí, pokud potkáte PyLadies, budou se nejspíš hlavně věnovat meetupům, nějakým mentorským sezením, dokonce i pořádají vlastní konference. U nás, pro ty, co nás znají, dost často funguje rovnítko, že PyLadies znamená kurzy Pythonu. Proč je to tak, o tom řekne za chviličku Aneška, ale skutečně v České republice pořádáme majoritně kurzy, k tomu míváme celodenní workshopy a různé experimentální formáty. Že předávám slovo Anešce, aby řekla, jak to u nás vzniklo. A ten první pokus o vznik PyLadies v České republice se datuje do roku 2012 do Brna, kdy tady probíhala konference Ruby Python, a na kterou tehdy přijela Lynn Root, což je poměrně výrazná osobnost celosvětové Python komunity. Ona je v současné době vlastně členkou Global Python Councilu a byla i v boardu Python Software Foundation a angažuje se v Django Software Foundation. A když tady vlastně v tom roce 2012 byla, zkusila otevřít tu myšlenku vzniku lokální PyLadies buňky, ale já už jsem mluvila o tom, že v roce 2010 ty počty těch programátorek byly ještě o hodně nižší, než jsou teď, a v té době vlastně nebyl v té komunitě dostatečný zájem o to se potkávat. Ta idea vlastně zapadla. Každopádně ta myšlenka už byla zaseta a v roce 2013, když se ozvala na Facebooku skupina vysokoškolských studentek se žádostí o doučování v programování v Pythonu, a na tu iniciativu se vlastně ozval zpátky Petr Viktorin, který je takovým duchovním otcem a zakladatelem PyLadies České republice, tak tady tuhle myšlenku oživil a spolu s tím doučováním, na které o rok později navázal vlastně zem Pythonu pro začátečníky, tak vlastně PyLadies oficiálně vznikly v České republice. A to, co se stalo v roce 2014, nebyl jenom ten první oficiální kurz pro začátečníky, ale na tom prvním kurzu vznikly vlastně otevřené materiály k výuce Pythonu. Dodneska je najdete na stránce výuce Pythonu. A ty materiály jsou volně k dispozici, volně k šíření. PyLadies obecně fungují na principech open source. A ty materiály vlastně použili základ tomu, ten formát přenesl dál, aby se začaly ty aktivity víc rozvíjet. V roce 2015 se vlastně k brněnským PyLadies přidala Praha. V roce 2016 potom Ostrava, v roce 2018 vznikly PyLadies v Plzni a v Hradci Králové a zatím poslední PyLadies skupina, o které víme, že v České republice vznikla, tak bylo v roce 2019 v Olomouci, a doufáme, že to určitě není poslední, protože ty materiály, ta síť, všechno funguje, takže určitě je tady možnost se rozvíjet dál a dál. Jak už Karolina zmiňovala, tak to těžiště našich aktivit jsou začátky kurzy, ale za ty roky se to hodně rozvinulo a vyvinulo, a o tom, jaký je ten stav dnes, teďka něco krátce řekne. Tak jak již řekla Aneška, aktuálně působíme v 6 městech v České republice a všechna města, která se doposud zapojila, pořád fungují. Dohromady jsme za těch 8 let ve všech městech zorganizovali 109 kurzů. A chci podotknout, že na komunitu, která nemá žádný rozpočet, je to neuvěřitelné číslo. Když vezmete, že je to tak krát cirka 20 osob per kurz, to znamená, že díky nám nějakých 2000 lidí mělo šanci vůbec zkusit, jestli programování je něco pro ně.
bez té neuvěřitelné energie, kterou do toho vložili lidi, kteří ty kurzy pořádají. A taky tady bych chtěla podotknout bez otevřených materiálů, na kterých všechny tyhle města, všechny tyhle skupinky mohly stavět a vzít si to, prostě přeformatovat to na své potřeby, tak by tohle nic z toho nebylo možné. Rady experimentujeme s formáty, máme v nabídce klasickou semestrální výuku, to je ten náš vlajkový produkt, začátečnický kurz Pythonu, ale k tomu pořádáme i celodenní workshopy, zkoušeli jsme i komunitní setkání, takzvané nepiva. Nepiva, protože tradičně Pythoni srazy programátorů v Pythonu mají tady v Česku tradici, jmenují se piva s tvrdým i. My jsme chtěli naše holčičí srazy nějakým způsobem odlišit, tak vznikly nepiva. Byly to technické meetupy, které měly trochu odlehčenou tematiku a jedním z jejich cílů bylo odbourat určitý strach před tím zapojit se, přijít na setkání, kde jsou ti dospělí programátoři. Takže byl to takový pokus o to, abychom se setkávali ještě v trochu bezpečnějším prostředí. Krom toho vznikly taky projektové kurzy, nebo nyní probíhá v Ostravě týmový takzvaný obracený kurz, kde si účastníci zkouknou videa, materiály sami doma před srazem a na sraz přichází už s tím, že se procvičuje a řeší praktické úlohy, takže žádná frontální výuka tam neprobíhá. Neděláme aktivní marketing. Přestože ho neděláme, máme docela hezké čísla, co se týče follow na sociálních sítích. A i přesto hlásí se nám hodněkrát víc lidí, zájemců, zájemkyn, než máme míst na kurzech. Z tohoto důvodu se taky trochu promo akcím vyhýbáme, takovým těm promo akcím pojďte se s námi naučit Python. Protože tušíme, že vlastně by to znamenalo jenom víc mrzení. Museli bychom odmítávat ještě víc zájemky, než momentálně odmítáme. V Brně i v Praze máme ještě jeden směr uvažování o kurzech. Máme už přece jen hodně lidí, kteří si začátečnickým kurzem s námi prošli. Máme poměrně velkou skupinu absolventek, kterým se snažíme nabídnout něco zajímavého, nějaké pokračování i po tom začátečnickém kurzu. Na druhou stranu vzniká tady zajímavá dynamika mezi většími a menšími městy. Menší města, a není to jenom tím, že jsou menší, je to i tím, že působí tady kratší dobu, jsou víc zaměřené na to dostat se do povědomí své primární cílové skupiny a tu propagaci naopak víc vítají. S covidem nastal útlum komunitních aktivit, myslím si, že v tomhle nejsme vůbec výjimka, ale díky tomu vznikly nějaké online hybridní formáty, u kterých jsme se teda rozhodli, že nebudeme v nich nějak aspoň za Brno pokračovat, pokud nebudeme k tomu donuceni. Ale mimo PyLadies vznikl týmový kurz, ke kterému vznikly otevřené materiály, kvalitní výukové videomateriály na YouTube, které lektor zmíněný Petr Viktorin nám dovolil přepoužít a těží z toho Ostrava v tom obráceném kurzu, který jsem zmínila. A s jakou myšlenkou to všechno děláme, to poví Aneška. Jak už jsem zmínila na začátku, tu motivaci primární, kterou máme, tak je trošičku vyrovnat nějak ty počty inžů v IT, ale je tady několik věcí, které jsou ty cesty, nebo to, čeho chceme dosáhnout. A ta první a nejdůležitější je, že vlastně chceme otvírat dveře. Otvírat dveře primárně pro ty ženy, které jsou vystavené těm stereotypům, že IT není pro ně, že na to nemají. Chceme jim ukazovat ty možnosti. Často jsme pro spoustu lidí vlastně ta první zkušenost s programováním. Ukazujeme jim ten svět open source, ten svět IT, jaké jsou jeho možnosti a díky našim aktivitám si ho můžou v podstatě celkem dost bezbolestně osahat a vyzkoušet si, jaké to je se zapojit. A
Chceme vytvářet bezpečné prostředí, kde naše účastnice můžou bez problémů vyjít ze své komfortní zóny a zkoušet si něco nového, nebát se, že budou vypadat hloupě. A je to vlastně trošičku o tom sebevědomí, kdy existuje spousta výzkumů na to, že když se muž a žena dívají na ten stejný pracovní inzerát, tak žena pokud nesplňuje 100% uvedených předpokladů, tak se na něho nepřihlásí, protože má pocit, že na to nemá, zatímco muži stačí splňovat jenom pár z nich. Takže snažíme se vytvářet takové prostředí, kde všichni ví, že vlastně jsou na té stejné starčovní čáře, nebudou mezi sebou vypadat hloupě, nemusí se bát se ptát. A to je mimochodem další věc, kterou se snažíme v takové to zažité ze základky, když zvednete ruku, tak jste zašprta. Takže učíme je, že žádná otázka není hloupá a že je potřeba být aktivní. A krom toho se snažíme vytvářet tu komunitu. Snažíme se motivovat lidi, aby část své energie do té komunity vraceli zpátky. A aby to nebylo o tom, že si odsedí kurz a jdou domů, ale aby se stali sami třeba koučkami a kouči, aby se zapojili do organizaci těch aktivit. Ale taky, aby si pomáhali navzájem. Máme vlastně nějaké komunikační platformy v naší komunitě, tak aby třeba nespoléhali jenom na rady zkušenější. Ale aby vzájemně spolu komunikovali a radili si, aby se potkávali i mimo kurzy, i po jejich skončení a hlavně, aby se zapojili i do širší PyLadies komunity, které jsou PyLadies součástí. My jich chceme pomáhat taky budovat. A důležité pro nás obecně je, že chceme zkoušet nové věci. Karolina mluvila o tom, že nás baví zkoušet nové formáty a obecně fungujeme na principu, kdo s čím přijde, to si může zkusit zrealizovat. A poskytujeme příležitost vyzkoušet si nové role z toho, že se učím, přesunout se do toho, že učím, že koučuju, že něco organizuju, a podílet se na vývoji třeba našich materiálů a podobně. Takže tohle je pro nás taky poměrně důležitá věc. A chceme dosáhnout toho, aby naše aktivity byly otevřené pro co nejvíc. Máme poměrně nízký práh toho, co všechno potřebujete pro to, abyste se mohli do komunity PyLadies zapojit a do našich aktivit. Je na to potřeba především čas a notebook, s tím, že s tím notebookem jsme schopni pomoct. Takže je to skutečně hodně o tom otevřít ty dveře, kdo o to má zájem. Ráda bych chtěla zmínit i to, co nechceme. A tady bych se chtěla omezit na Brno, protože každé město to má trošku jinak. PyLadies skutečně fungují v tomhle hodně nezávisle a na základě toho, co který ten organizační tým v jakém městě chce dosáhnout, jaké konference. My jsme v Brně došli k tomu, že určitě nechceme dělat rekvalifikační kurzy. Naše ambice není, aby z našich kurzů vycházely hotové programy. Je to pro nás hlavně o tom ukazovat tu cestu, a otvírat dveře, ukazovat možnosti, ale také na začátku jasně říkáme, že k tomu, aby se člověk mohl programováním živit, je potřeba spousta další samostatné práce, hromada dalších aktivit a vlastní snahy. Určitě nemáme ambici z toho vychovávat hotové programátory. A stejně tak nechceme dělat akreditované vzdělávání rozjížděčkou s akreditacemi, s testy, se zkouškami, s certifikáty. Dáváme sice na konci diplom za absolvování kurzu, ale je to spíš taková památka, než cokoliv jiného, určitě žádná oficialita. A je to proto, že se opravdu hodně snažíme zapojovat tu komunitu samotných aktivit a nechat je vytvářet vlastně na základě toho, co oni chtějí. A nechcem se tím pádem svázat nějakýma pravidlama, líbí se nám být tady v tomhle nezávislí. A určitě nechcem být jenom školící místo, dělat jenom kurzy. A naše ambice je lidi propojovat, spojovat a tu komunitu budovat. Že se nám to úplně daří všechno tak, jak bychom chtěli. Jsou to nějaké naše ambice, kterých se snažíme dosáhnout. A to, čím se toho snažíme dosáhnout, jak to funguje, jak na tom pracujeme, to řekne Karolina. Děkuju. Aneška krásně nastínila ten kontext, který k tomu tady máme. Já se ještě na chvilku obrátím k tomu, jak to děláme, to znamená, jak to, k tomu know-how, nebo k tomu, jakým způsobem velice prakticky k tomu přistupujeme.
To, že nemáme ambice být školící středisko, akreditované místo a tak dál, trochu souvisí i s tím, že my jsme prostě všichni dobrovolníci. Děláme to ve svém volném čase, po práci, po škole, prostě jako takovou aktivitu, jako takový koníček, kde netočíme vůbec žádné peníze. Nikdo za svou aktivitu v komunitě není placen, ani po nikom nechceme, aby nám cokoliv platil. Daří se nám mít náklady na úplném minimu. Vlastně naše náklady na kurzy jsou barevné lístečky, post-ity, k tomu se za chvíli vrátím. Takže jak to děláme? Máme hlavního kouče nebo koučku, člověka, který by měl odučit daný sraz nebo kurz, organizátorku a kouče a koučky. Je to poměrně velká skupina lidí, možná pro někoho. Když to vezmeme na takové minimum, mělo by to být 5 lidí. Počítáme s tím, že organizátorka může zorganizovat jeden kurz sama, hlavní kouč taky stačí jeden a koučové pomocní ideálně, kdyby byli 3 vždycky na každé hodině. Jakmile máme tu skupinu, která tvoří takzvané tvrdé jádro, můžeme odstartovat nový kurz. Takže stačí nám 5 lidí, kteří chtějí něco spolu udělat a jedeme dál. Nastaví se nějaké téma kurzu, to, co ty lidi zajímá, nebo co chtějí učit, nebo co se chtějí učit, seženeme místnost, spouštíme registraci, vybereme účastnice, výběr probíhá na základě motivace, je to pro nás úplně nejdůležitější faktor. I kluci se můžou hlásit na kurzy PyLadies, to je taková věc, na kterou se nás hodně lidi ptají. Kluci se můžou hlásit, jsou vybíráni do kurzu, ačkoliv ve velkých městech, jako je Brno, Praha, je to opravdu tak, že se dostane třeba 1-2 kluci do kurzu. V menších městech mají větší šanci, protože tam je menší zájem obecně, menší povědomí v té cílové skupině. Všechna města čerpají z materiálu na naučce Python.cz, upravují si je podle sebe, podle délky kurzu, podle toho, co vlastně chtějí, co těm lidem voní. Ráda bych pověděla pár slov o té roli organizátorek a koučů. Organizátorka je vlastně člověk, který by měl odtížit všechny ostatní role, hlavně toho lektora. Lektor má přijít na hodinu a odučit svůj obsah, má se prostě připravit věcně. Zatímco organizátorka je ten člověk, který hodně komunikuje jak s místem konání, s účastnicemi, shání dostatek koučů na hodinu. A snažíme se to rozdělovat tak, aby nikdo neměl toho moc na talíři. Jsme přece jenom dobrovolníci. Organizátorky jsou typicky absolventky kurzu, které už dochodili začátečnický kurz a buď si chtějí zorganizovat nový kurz, nějaký pokročilejší, nebo motivované tím, že chtějí vrátit část energie zpátky do komunity. To je velice často věta, kterou slyšíme, organizují další začátečnický kurz. To stejné platí, co se týče koučů. Kouči je podpůrná role nesmírně důležitá pro to, jakým způsobem fungujeme. Kouči těch 3 až 5 lidí záleží na tématu, který se probírá, a taky na počtu účastnic v daném kurzu. Jsou osoby, které pohotově řeší veškeré problémy, zaseky a nefunguje mi to issues, které se v rámci srazu můžou vyskytnout. Kouči jsou jak absolventky předchozích běhů kurzu, což je naprosto skvělá věc. Oni jednak si zopakují látku, která na druhý poslech je to úplně jiná věc, než na poprvé. A druhá je to motivuje, když si uvědomí, jak moc se posunuli za jeden semestr, kolik toho už opravdu umí. A jak ty absolventky, tak i zkušení programátoři. A tam ty motivace jsou taky různé. Někdo chce vyzkoušet mentorování, jaké to je, a třeba ještě se necítí na to, že by opravdu šel z kůži na trh a odučil celý workshop. Tak je tady možnost vyzkoušet si se v téhle roli jako profesionál, který předává ty znalosti vstřebatelnou formou.
Jak kouči vlastně fungují v rámci hodiny? Máme tady hlavního lektora, který vykládá nějakou látku a pak mu tady pobíhají ještě další lidi, kteří něco řeší s jednotlivými účastnicemi. Máme na to takový systém, který je jednoduchý až primitivní, když vám to řeknu. A řeknu o něm, protože se spoustu lidí, se kterými mluvíme, oni vlastně ten systém neznají a říkají, že wow, to je tak jednoduché, to je skvělé. Takže barevné lístečky, to jsem zmínila jako naše náklady, post-ity. Fungujeme tak, že pokud v rámci hodiny je nějaký úkol a účastnice má nějaký problém, nefunguje jí to, programy vyhazuje chybu, cokoliv, tak si nalepí červený post-it na svůj notebook. Coach, který uvidí ten červený lísteček, hned k ní přiběhne, vyřeší, šeptanda, napoví, jakým způsobem by si to mohla vyřešit sama. A jede se dál. Je to skvělý způsob, který nenarušuje flow hodiny a zároveň člověk, který by jinak třeba nezvedl ruku, nechtěl by přerušit hlavního kouče s dotazem a já, když udělám tady tohle, tak mi to dělá něco jiného a tady odbíháme už a všichni čekají, až se vyřeší. Tak velice jednoduše ten papírek vylepí, vyřeší si s koučem, co potřebuje a jedeme dál. Takže pokud bych vám něco měla doporučit, rozhodně zkuste zaadaptovat lístečkový systém na akcích, které pořádáte, na vzdělávacích akcích. Po srazech máme vždycky hospodu, to taky organizuje, pořádá organizátorka, rezervuje místo. Teď v covidu už trochu méně vždycky, ale snažíme se o to i tak. Hospoda, samozřejmě sociální aspekt, pomáhá nám trochu nabourat ten hierarchický vztah. My nejsme škola, všichni si tykáme, ale přece jen tady máme kouče, programátory nebo hlavního kouče, který je takový trošku, jeví se jako někdo z úplně jiné pohádky. Takže my chceme ten vztah sploštit, prostě bavit se jak člověk s člověkem. Máme taky odpozorováno, že kdo chodí do hospody, většinou dokončí i kurz, ale možná je to prostě standardní chyba selection bias, že ty aktivnější obecně mají tendenci to nějakým způsobem zvládnout. Každopádně hospodu vždycky doporučujeme i těm víc introvertním lidem, každý se tam nějakým způsobem najde. Co se týče toho, jak fungujeme, vznikly tady i komunitní nástroje, které vykrývají nějaké potřeby, které v rámci způsobu, jakým děláme kurzy, máme. Vzniklo odevzdávatko domácích projektů, je to projekt dlouhodobého kouče Pajedis z Prahy, takové rozhrání pro komunikaci účastnic s kouči, kteří upravují úkoly. Ráda bych tady vypíchla i zpětnovazebník. Zpětná vazba jako faktor je pro nás nesmírně důležitá, pomáhá se nám zlepšovat a posouvat dál. A jedna z PyLadies, naše kolegyně komunitní, si chtěla vyzkoušet Django, a tak na reálném projektu, a tak vlastně vznikl, je to nástroj prostě jedné z nás, která ho nám dala k dispozici a používáme ho velice hojně. Takže abych to všechno shrnula, jak zařídit, aby PyLadies otevřeli nějaký kurz, to se nás všichni ptají, a budete otevírat takový a makový kurz? Nejlepší způsob je přijít a zorganizovat si to. Prostě přijď za námi, řekni, hej, já chci tady pokročilý Python a jsem ochotná ho zorganizovat, nebo ochoten. Není problém, prostě my jsme jenom šťastné, když můžeme někomu poskytnout na rámec. Takže pokaždé, když se sejde ta skupina, to tvrdé jádro a máme místo, můžeme zorganizovat nový kurz. Teoreticky bychom tedy mohli vzít úplně všechny, kdo se nám hlásí, pokud budeme mít dostatek dobrovolnic a dobrovolníků. Ten formát má i nějaké nevýhody. Vše, protože je to dobrovolnická aktivita, tak vše stojí a padá na lidech. Prostě je to tak. Spousta lidí má zájem se tomu věnovat 1, 2, 3 semestry, ale dál už ne. Prostě život se mění, někdo vyhoří, někdo se zabývá už něčím jiným, někdo si prostě najde jiné koníčky. A je to naprosto v pořádku, motivuje nás to hledat nové absolventky, lanářit nové skupiny programátorů a tak nějakým způsobem oživujeme tu komunitu. Jiný aspekt, který bych tady ráda zmínila,
ačkoliv není to moc, nejsem moc ráda, že se nám to stává. Účastnice takového komunitního neplaceného kurzu velice často rezignují v průběhu kurzu. Nás to jako organizátory nenechává chladnými, do nějaké míry nás to taky demotivuje. A jak se s tím, jak si to vykládáme, jak se s tím zkusíme, pokoušíme vyspořádat, poví zas pár slov Anežka. Navážu na to tím, jak vlastně v Brně pracujeme s různými situacemi, ve kterých se máme jako komunita, o nějakém vývoji, kterým jsme si v Brně prošli, a co se týče vyhodnocování úspěchů našich aktivit, co jsme si z toho odnesli a jak vlastně je to teď, jak jsme se dobrali. Karolina tady zmínila už několikrát to, že jsme všichni dobrovolníci. A to je hrozně důležité u toho říct, co a proč chceme měřit. A to, že nejsme škola, že nejsme placený kurz, rekvalifikační kurz, nejsme firma, a znamená, že ty naše ukazatele nebo v business speaku, jaký KPIs budou a vlastně úplně jiný, a právě protože jsme všichni dobrovolníci, děláme aktivity ve svým volným čase, na odměnu a bez nároku na zisk. A kolem těch aktivit se ale určitě hromadí spousta čísel, se kterými je možné pracovat, a byly být ty měřítka, co určitě nějakou dobu i byly. A rovnou začnu tím, co vlastně Karolina zmínila na závěr té předchozí části, a to je, kolik účastníků dokončí náš dlouhodobý kurz. A je to v podstatě jeden z logických ukazatelů, je to jeden z problémů, které jsme hodně řešili, protože ta odpadovost je opravdu, opravdu hodně velká. A v průměru jsme se dostávali klidně na to, že 2/3 účastnic nedokončí ten kurz náš semestrálně. A snažili jsme se to řešit různě, ať už tím, že jsme se snažili kontaktovat ty, které třeba přestali chodit, zjišťovat, co byl ten důvod, kontaktovat ty kurzy, snažit se odstraňovat ty překážky, blokry, které jsme měli pocit, že tohle způsobují. Ale pak jsme se na to začali dívat tou optikou toho, že vlastně to dochození nemusí být tou známkou úspěchu té aktivity, protože já jsem už zmínila rád to, že chceme ukazovat ty možnosti, otvírat ty dveře, ale vlastně jako dobrý zjistit, že to, co za těma dveřma je, mi jako nevyhovuje, nebaví mě to, nechci to dělat. To znamená, že to, že ten kurz někdo nedochodí, je pro něho taky dobrý zjištění. Má to taky ten přínos, má to taky tu hodnotu. Takže když jsme šli k tady tomuhle prozření, tak jsme začali tady s tím vědomím, že ty lidi ten kurz nedokončí, pracovat úplně jinak, a ten poměr dochodí nedochodí už pro nás vlastně přestal být nějakým validním měřítkem. Další číslo, které se v rámci našich aktivit objevuje a ukazovala nějaké naše nástroje, jsou ty odevzdávané domácí úkoly a závěrečné projekty. Jenomže kdybychom stavili na tom, že budeme chtít po těch lidech, ať ty věci odevzdávají. A tady bych chtěla říct, že to taky má každá ta buňka, každé to město trošičku jinak. A to po nich nechceme, nevyžadujeme, protože nechceme jít cestou nějakého jakoby postihu, nějakého donucování. Protože my třeba hodně pracujeme s GitHubem, většina těch úkolů jsou dohledatelný, kdo by měl pocit, že fakt potřebuje jako jenom nutně odevzdat tu věc, tak to, jak to obejít, těch cest je asi 1000. A my nechcem, aby měli lidi pocit, že musí tu věc odevzdat za každou cenu. Náš cíl je, aby si z těch aktivit odnesli co nejvíc. A ty domácí úkoly jsou pro ně. To není pro nás, že my se jako odškrtneme, že někdo odevzdal, ale je to o tom, aby oni si procvičili tu látku, kterou probíráme na kurze, aby si víc zažili ty znalosti, takže ten počet vlastně je takový hodně sporný ukazatel. Další číslo, o kterém už jsme taky mluvili, je, kolik se hlásí zájemců na naše kurzy. Ale to vlastně není žádný měřítko, to není žádný ukazatel, protože jak už jsme zmínili, každé město to má jinak podle toho, jak je velký, jak moc známý tam jsou PyLadies. A vlastně tohle číslo na konci pro nás generuje jenom hromadku, protože když zmíním příklad, před covidem jsme v Brně otevírali 3 kurzy celkem pro 50 lidí. A ten rok se nám
přihlásilo 150 zájemců na ty kurzy zájemkyně zájemců. A tím pádem 100 lidí musíte odmítnout. A vzhledem k tomu, že hlavní ukazatel toho, koho na ten kurz vzít nebo nevzít, je motivace, se kterou vlastně se ty účastnice hlásí. Přečtete si těch 150 motivací a pak stejně musíte 100 lidem říct, že první místo, to je vlastně jenom smutná povinnost a tím pádem to, kolik se hlásí zájemců, čeho to je vlastně měřítko. A poslední číslo, se kterým můžeme nějak pracovat, by mohlo být procento těch, co si po našich kurzech najdou práci. Ale tím, že se nezaměřujeme vlastně na přípravu do zaměstnání, nemáme ambici vytvářet hotové programátory, tak tohle vlastně pro nás není vůbec smysluplný ukazatel. S čím naopak pracujeme hodně, Karolina už to také zmiňovala, je zpětná vazba. Zpětná vazba účastníků. Je to asi jediná věc, kterou po nich opravdu chceme, aby nám říkali, co můžeme zlepšit, co se jim líbí, nelíbí, co jim nevyhovuje. A aby nám vlastně dávali taky možnost se nějak zlepšovat. Ale je to zase vlastně o tom, že zpětnou vazbu nechají především ti, kdo jsou na kurzech aktivní a chtějí v těch aktivitách pokračovat. Takže nějaká objektivita tady toho ukazatele je dost sporná. A vlastně ani jednou jsme nedostali zpětnou vazbu, že celá naše aktivita je nějaká ztráta času úplně k ničemu. A je taky domyslitý zamyslet se nad tím, čí pohled by měl vlastně určovat tu úspěšnost té aktivity nebo toho kurzu nebo čehokoliv, co děláme. Protože mluvil hlavně o pohledu organizátorským, ale z pohledu účastnic je ten úspěch kurzu a ten hodnotný výstup vlastně něco úplně jiného. A souvisí s tím, proč se kdo do těch našich aktivit zapojí. A může to být třeba proto, že si nějak pomůžou při studiu tím, co se u nás naučí. Často se nám hlásí studentky medicíny nebo nějakých přírodovědných oborů, takže se tím třeba ulehčí při tom studiu nějaký zpracování dat a podobně. A může to být vlastně třeba o porozumění nějaké technické, nějakému technickému kolektivu, kde se nám třeba hlásí nějaký netechnický lidi s kterým, aby trošku víc pochopili tu firmu, to, co se v ní děje. A hodnotný výstup pro toho člověka může být z našeho kurzu, že se tím chce živit, že se rozvíjet dál, bude si hledat dál nějaké aktivity a půjde tím směrem, ale úplně stejně tak to může být to, že zjistí, že se tím vůbec nechce živit a zjistí to velmi rychle a celkem s dost nízkou investicí, řekněme. A může to být to, že si vlastně rozšíří schopnosti uvažování programátorským přemýšlením, který těm lidem dá úplně nový náhled na nějaké problémy. A může to být to, že zjistí, že programování je jenom nějaký umění pro vyvolený a že to není žádná magie, ale že se to dá naučit. A může to být to, že si sama něco dokáže, že na to má, že vrátím, že chodí na naše aktivity, ať už v sobě nebo ve svým okolí, ty stereotypy toho, že holky do IT nepatří. A může to mít vlastně nějaký sociální aspekt poznání nové lidi, zapojení se do té komunity. Takže ta úspěšnost z pohledu účastnice může být úplně něčem jiným, než jak vidíme jako organizátoři. A tím mířím k tomu, k čemu jsme vlastně nakonec došli, a to je to, že měření nebo hodnocení úspěchu těch aktivit by se mělo odrazit od cílů, a to nejenom cílů těch aktivit samotných, ale cílů vlastně každého z nás, kdo se tomu věnujeme a kdo do toho věnujeme energii, protože každý z nás se na komunitních aktivitách vlastně podílí z úplně jiného důvodu. Některé jsem zmínila před chviličkou, nebo to může být právě to vracení energie zpátky do komunity, vytvoření si něčeho nového, pomoc někomu jinému s dosažením jeho cílu. Takže nakonec, přestože jsme na začátku zkoušeli měřit nějaké věci, zkoušeli jsme zlepšovat věci, co nás trápily, nějaké metriky, nějaká čísla. A nakonec jsme došli zpátky k tomu, že když prostě chceme něco dělat, dává nám to smysl a naplňuje nás to vnitřně, tu základní skupinku těch minimálně 5 lidí, kteří jsou potřeba pro to, aby ta aktivita vznikla, tak nám to stačí a prostě to dělat budeme. A to, jak je vlastně jednoduchý se do těch aktivit zapojit a kdo všechno to může dělat, tím zakončí Karolina.
Tak jo, závěrem bych chtěla oslovit přímo vás. Chtěla bych, aby tady vyznělo, že pod naší hlavičkou si může kdokoliv udělat vlastní akci. A celý ten format, to všechno, co jsme tady nastínili, je něco, co volně sdílíme. Není to náš patent, TM, trademark a tak dál, ale opravdu kdokoliv z vás, kdo tady jste, nebo kdo to posloucháte, můžete přijít s nápadem na nějaký workshop a realizovat ho s námi. Můžete přijít za nami, zakoučovat si a zkusit si, jestli je to třeba něco pro vás a pokud by se vám to líbilo, tak odučit toho víc. Kdokoliv z vás si může rozjet vlastní buňku PyLadies ve svém městě, přizpůsobit formu srázu tomu, jak můžete a chcete dělat. Kdokoliv můžete se inspirovat k libovolné iniciativě. Spousta lidí má nějaký koníček, o který by se ráda podělila a třeba neví úplně, jak na to. My velice rádi vám k tomu poskytneme nějaké dodatečné informace. A jakákoliv iniciativa, která s tebou rezonuje, může takhle vzniknout. Ona nemusí být nějak ani velká, ani nemusí to být pro mnoho lidí. Dost často se nás ptají, proč neexistují Pie Gentlemans. Protože je ještě nikdo zatím nezorganizoval. Jo, ale to neznamená, že nemůžou. Jako takový zářný příklad uvedu reálnou iniciativu, která vznikla tady v České republice, React Girls, které se inspirovaly částečně i u PyLadies, vznikly a vykrývají obrovskou poptávku po komunitě pro frontendistky. Takže rozhodně není, je to formát, který je prostě živý a který si můžete uspůsobit na tolik způsobů, můžete si ho přizpůsobit, že aby vyhovoval vám a té cílovce, na kterou se chcete zaměřit. Takže děkuji vám za pozornost, děkujeme obě a přecházíme k otázkám. Tak my moc děkujeme za přednášku. Je tu otázka v chatu. Ahoj, nabízíte něco zajímavého i pro zkušené programátorky, které již v oboru pracují? Já na to odpovím. Ano, v tuhle chvíli můžu odpovědět, že i v tuhle chvíli nabízíme. V Brně právě probíhá kurz Linuxové administrace, takže který vznikl vlastně přesně tak, jak říkala Karolina, přišla za námi jedna účastnice našeho kurzu a řekla, mě by zajímala ta Linuxová administrace, co s tím, tak to můžu zorganizovat a takhle ten kurz vznikl. Máme vlastně i za sebou kurz Python knihoven, takže je to jenom o nápadu a kdyby někdo měl chuť se v něčem zlepšovat, tak je to o tom najít si lektora, který by to odučil a pokusit se to zadat. Děkuju. Máme tu další otázku. Jestli máte nějaké signály, ve kterém dalším městě by mohlo existovat podhoubí pro další PyLadies nebo nějaké záblesky chtění? Není tě slyšet, Kaja. Možná zkusím já, než si Karolině podaří zapnout mikrofon. Máme záblesky chtění teď třeba, co se týče kurzu v angličtině. Je to vlastně věc, kterou jsme moc nezmínili, že majorita aktivit, které v České republice děláme, jsou v češtině. Je to hodně dáno tím, že začátečnice už tak musí prolamovat nějaké svoje bariéry v tom začít s něčím, čemu nerozumí a ještě to zkoušet vlastně v cizím jazyce. A nám bylo obtížnější, ale začíná. A vzhledem k tomu, že třeba i Brno, i Praha jsou města, ve kterých je spousta mezinárodních firm, ve kterých je i spousta mluvících, tak vnímáme tady tu potřebu po těch anglických kurzech. Ozval se nám vlastně i lektor, který by to chtěl dělat, takže uvažujeme tímhle směrem. A co si čekat, tak já nevím, jestli Karolina, ty víš o něčem. Vypadá to, že Kaja odpoví do chatu.
Jo, to bude asi všechno k otázce. Děkuji za odpověď. A ještě je tu zkušenost, že Ondřeje, moje zkušenost učitele na střední škole v okresním městě také pouze u 1/3 mám dojem, že došlo k plnohodnotnému předání dokončení. Určitě záleží na prvotním výběru a obdivuji sílu projít motivaci u x zájemců a zájemkyň. Zkusím to ještě jednou. Je, slyšíme. Ano, třetina až polovina, to je takové standardní číslo. Zajímavé je, že když vznikl první hybridní formát, kdy ten kurz začal offline, ale kvůli covidu jsme ho museli přenést do offline, do online modu, tak ten měl opravdu vysokou míru dokončení, dochození. Tam myslím, že to bylo nějak 17 z 20. Teď plácám z hlavy, opravdu nevím, ale bylo to obrovské číslo nakonec. Tak jsme si říkali, jestli ty naše komunitní aktivity nejdou občas lidem proti srsti. Mám tady další otázku, jestli máte nějaký tip, jak lidi přitáhnout zpět a co se osvědčilo? Máme. Je to vlastně o tom, že jako stane se, že člověk jednou nepřijde, vynechá ze zdravotních důvodů a pak naskočí zpátky, ale když třikrát nepřijde, tak je to fakt často o tom, že zjistil, že buď na to nemá dostatek času, nebo to skutečně není pro něho tak zajímavé. On naše začátečnické semestrální kurzy jsou vlastně poměrně dost náročné, a to jak na čas, tak na to, co v nich vlastně probíráme. A přestože na konci člověka není hotový programátor, tak ta látka mě zobtížňuje lekce od lekce. Takže je úplně v pořádku, když člověk prostě v polovině, ve třetině zjistí, že čas 5 hodin doma ještě po kurzu si zkoušet to pochopit, zjistí, že to prostě neprolomí. A my tím pádem jako nechceme ty lidi nutit, protože jak to, že ty lidi do kurzu přijímáme na základě motivace, je důležité, tak je to, aby jim ta motivace vydržela. Nemají, tak s ním se těžko bojuje. Děkuju. Ještě tu Petr sdílí zkušenost, že učil nepovinný předmět na vysoké škole a ten měl podobnou úmrtnost, ale zároveň docela dobré hodnocení. A díky. A ještě je tu jedna otázka, jestli spolupracujete s Czechitas a jaký na ně máte názor? Tento semestr spolupracujeme s Czechitas velice úzce. V Brně tady máme možnost využít učebnu, kterou nám Czechitas částečně zasponzorovali. Za což jsme velice, velice vděčné. Takže tenhle semestr v Brně nás můžete najít v Czechitas House. Jaký máme názor? Holky dělají výbornou práci. Dělají něco jiného, jinak zaměřeného než my. My jsme tady na svém Pythonním políčku a open source. A myslím si, že tím, jak mění tady tu realitu kolem nás, to vnímání vlastně obecně žen pracujících v technologiích, to je něco neskutečného. Děkuji moc. Já už tu nevidím žádné další dotazy, takže chtěla bych moc poděkovat za to, že jsme se díky vám mohli podívat pod pokličku a že jste přiblížili aktivity PyLadies, jak vaše, tak všech dobrovolníků, kteří se na kurzech podílejí. Já jsem taky jedna z těch, který PyLadies prošli a kterým pomohli otevřít IT dveře a jsem za to moc vděčná, takže jestli je tady někdo, kdo třeba se cítí namotivovaný, koho holky inspirovaly a navnadily na kurzy, tak rozhodně běžte do toho, je to skvělá komunita a skvělá zkušenost. Děkujeme moc krát za přednášku. Děkujeme.